Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Cukr a zdravím vás do nového videa. Dneska tady máme velice zvláštnou příležitost, protože za mnou přijel můj kamarád, kterého jsem hodně dlouho neviděl, a to je pan Zery, takže pane Zery, se sem podívat. Ahoj. Já jsem tady pustil své parapíčko a aktuálně nás všichni čumí jak debilové, protože vole, že tě neviděli vlogery, takže... Jo. A ty budeš i fakt si. Ano, přesně tak. Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme ty a já? Proč se zas hádáme? Když všechno zvládáme. To je Justin Bieber a mě krátký. Proč se zas hádáme? Proč se zas hádáme ty a já? Aktuálně se nacházíme v té díře, kde bydlím. Jakože v tom městě. A je tady pan Zery, jak vidíte. Takový malej klub. Kryžbo. A aktuálně jsem fakt čekal, že... Aktuálně jdeme na cestu do Penny a... Protože Penny je dobrý. A jsem takový hodně bohatý, takže asi můžu koupit kolik chci. Nevím, kolik má peněz pan Zery, ale taky bude bohatý podle mě. Já jsem bohatý. Už to má nejvíce. Jenom pan kameraman nemá peníze. Dobře. Takže tady to je moje peněženka krásná. Mám jí z mých dětských let. Kvalitní, ale... Takže máme tady energiťák B, C, A, A, jako abeceda asi. Pokud po zpátku. A Vier. Ahoj. A... A tak to dáme, takže já to otevřu. Si musíme ťuknout výšek. A ano, to je pravda. A ochutnáme taky. Aby to... Ochutnávka, to je to Apple, jo, herbiťák. Co mám já? Já jsem si polil ruku, kámo. Co mám? Ty jsi tady polil pod kamozem. Oh, fuck. Kapu do kriminálu normálně. Chutná to jako šumivý mošt. Takže aktuálně se, kámo, nacházíme na místě, který si pamatuje OG Svens, kámo. Pokud víš, co je tohle za místo, napiš to do komentářů, pokud mi to vlastně na YouTube nezakáže. A pokud to napíšeš a ohládneš toho, kámo, máš u mě like. Pojď to projít, ano, já to říkáš. Tamhle Zery totiž flexíruje ho hlavní. Ale když půjdeme tudy mám, tak to věřím, že asi úplně každý to musí prostě poznat. Pokud mě sledujete díl jak rok, tak to prostě poznáš, kámo, čekuj to. To je prostě místo, který poznáš na 100%. Tady bydlí Tom. Tady bydlí Tom. Ano. Já jsem malej, že já tam nedošám. Víš co teď tam dál, jakože máš Tom? Kdo to tam udělal? Takovým rybníku a chodíme tam Arma. O tom ještě neví a neříkej mi. Neví o tom. Neví o tom. Já mám jako super, mám pochůd. No, takže aktuálně jsme tady u rybníku, co tady Zery vloguje, on vloguje mě, já vloguju jeho. Kláda. On nekecal, to je Kláda. To je Kláda. To je Kláda. To je Kláda. A jdeme, jak se nám tady poznal Kládu, řekni nám to. Kládu jsem poznal podle charakteristických zlatů Klády, Kláda má zlovou Kládu. Tamhle žába. To je hovno to má. To je hovno to má. O ne. Ona se přejede. Takže momentálně jdeme tady dolů, do análu, někam. Já to tam znám, tady pan Zery, ale když půjdeme dolů, tak se nám nic jako asi nepadne. Každopádně tady vidíš takový sklípek, tady bydlí Jonathan. Dobrý. Hele kachna. Čum, hele kachna. Komu kachna, kde je kachna? Ty p***o. Kde je p***a? Leze. Komu to je? Zery z města. Ty p***o. To vy neznáte, ne? Zery, to je kachna. Oh shit, poprvé životě vidím kachnu. Kachna ve svém přirozeném prostředí. Takže dobrý den. My jdeme aktuálně na Aský park. Nejhorší Aský park tady v České republice. Já nevím, proč tam jdu, ale jdeme tam. Nemám skate a nemám... Ale jdeme protože tam. Neumíš skate. Půjčím si koloběžku, víš jak. Jo, půjčím si koloběžku nějakého dítěte. Nebo Zeryho. Ano, Zeryho. Nebo budeš jezdit. Budeš jezdit na Zeryho. Takže aktuálně jdeme do prdele tady z místního skateparku, který stojí úplně za p***ku, tady pan Zery to zhodnotil velkými body, tyjo. Jo, 2 body z 10. Uvidíte to u něj na kanále, celé zhodnocení, nebo spíš u něj na tom videu uvidíte celé zhodnocení překážek všech těch sraček, já... Nejlepší video toho Ondry Vlčka je, když jak vyvolává Red Bulla. Jo, ty vole. Lítající Red Bull. Red Bull, no. Kam to letíš? Red Bull, kam to letíš? Můžeš něco říct a jdeme? Dejte mi follow na Instagram, určitě ho jeho Instagram budete mít v popisku videa, asi tak jako Instagram a YouTube kanál pana Zeryho. Yes.
Adam teda musí na bus, pojede domů a my ještě se tady asi něco natočíme, protože máme ještě hodně času, takže teď chvilku nebudu nic tučit, protože musíme chvátat na ten bus, takže čest. Chceš být ve videu? Můžeš pozdravit třeba něco. Je tady pan Zery taky. Samozřejmě Zery ten mě ještě neopustil na rozdíl od Adama. Jo. Od Adama. Jsem věrný. Ten je v tamhle tom zatím buse. No tak Zery, co ještě nám povíš hezkýho? Mám rád malý péra. Dobře, tak jo. Takže aktuálně jsme natočili záběr k Zeryho videu. A teď jdeme točit záběry ke mně, protože mám strašně málo záběrů a krátký vlog a nechci, aby to bylo tak krátký, takže určitě něco natočím, takže zatím pápa. Tady jde auto. A už odjelo. Toyota. Ale není to Supra, je to Toyota Yaris. Jako Jarda. Jo. To je Zeryho auto budoucí. Tady se Zerym nás napadlo pojistky down prank. Takhle je to na klíči, když to bylo třeba na Inbus nebo takhle. No právě jo. Víš co, pojistky down prank vyhodit na celým místu. Na Jenise. Všichni do komentářů na hashtag na Jenise. Na Jenise, kámo. Jenis to vyhraje, legis. Kámo, přesně jo. Legenda, kámo. Jenis ten to musí vyhrát, jestli to nevyhraje, tak ho zabiju, kámo. Přesně dá. Adam Hošna mentored you in their story, vole. Takže už je doma. Chceš říct něco zajímavého do vlogu, pane Zery? Dejte mi odběr, dejte mi follow na Instagram. Dobře, jak Instagram, tak YouTube kanál pana Zeryho budete mít v popisku videa. Přesně tak. A samozřejmě bych chtěl říct, že pan Zery také točil vlog. Takže nevím, my to máme v plánu vydat na stejný den, takže ho budete mít tady někde v kartě, tady takhle nahoře. Jak to vždycky jo, bývá. Jo, ještě jedna věc, jeste palačinky s Nutellou. Přesně tak. Já mám rád hodně scenály s Mikem, víte? Jakože zařu, že hej, a někdo z okna. Zavři hubu, ty štětko! Zavři hubu, ty štětko! Můžete hlasovat, kdo má lepší hairstyle, jestli já nebo pan Zery, protože Zery to je takový stej, já jsem takový stej 6 a on je stej 12, víš co? Jo. V obě půlky já mám jenom jednu půlku, chápeš? Polovičení verze. Joke by... Cukr. Půl chlapa. Dva a půl chlapa. Já udělám takový ten vždycky střih, jak dělají ty malí děti, že takhle jo, tam dají ruku, ale oni to třeba vypnou až třeba po dvou sekundách, chápeš, že prostě... Jo. Tak se měj. Čes. Čus čus a já letím. No a to by mohlo být z toho videa všechno a doufám, že se vám video líbil. Pokud ano, nezapomeňte dát like, sdílet video, napsat nějaký komentář. Pokud jste tady nový, dejte odběr a zvoneček, ať vám žádné nové video neunikne. Také se koukněte na vlog od Zeryho, na jeho verzi, která taky bude určitě fajné a... To všechno jsem chtěl říct, takže se s vámi zatím loučím. Zatím čest.